ukážu, sucha. Děkuji. Co pak, Georgi, dáte si pivo? Jo. Kolik to bude? $1, George. Už se cítíte líp? Nekročí vám? Jo, trošku. Se vám dneska není. Trápí vás slečna Jacky? Jo, jo. Nedaleko Blackwater by potřebovali hrobníka, tam mají masový hroby. Je tam epidemie, nevím, Vítka. Byl jsem tam nedávno. Já jsem projížděl, já jsem to nevěděl, že jo. Potom mě zastavili ozbrojení gardisti a říkají, že tam nemám chodit. Že tam hrozí epidemie a že se mám nechal obrátit zpátky. No, jasně. No, že to, tam byste měli dostatečný práce. No. Něco od těch indiánek, kdy napadli ty faktory nebo co? To to vidím. Vím, Jacky, všechno dobrý, všechno dobrý. Beato. To střelej. Jako postřelený, že jo, já jsem tak hotnal. A tamhle. Já už jsem selek, že vy a že vy hrobníci jste nesmrtelný, nebo tak něco. Pánové, vy se bavíte o tom útoku na faktorku? Jo, ale já jsem o tom nějak mluvil, no. Padla řeď. Jo, že jsem vás slyšel až tamhle u stolu. A to je špatně, nebo? Ne, jenom vám to uvedu na pravou míru. To bylo všechno nastražený panem bývalým šerifem Brianem a jeho zástupcem Tomasem. Jo, šerif, teda ne starosta, ale jsi to pohledal. A pane zástupče maršála, už se chytil pan Cassidy? Bohužel ještě ne. A neměla by se nevypsat odměnu? Měla by být na něj vypsaná. Já jsem nikdy nic z takového neviděl. Nevisí, jo. Dobrá, tak já ji osobně vypíšu, až... No, to bude si se to postaráte, no. Protože... Až se mi dá dokupy ruka. Byl jsem mluvit. Dneska jsem mluvil jednu za tank jenom. Nechávám je. Nemluvím ve velkým jenom jednu. Jako tradici. A nějaká puma. A co vůbec, jako tady máte poslední dobu, pane zástupče? Klid? Jo, grizzly, mě... Klid? Ani ne, když tady od Valentine unesli slečnu Jacky. Slyšel jsem. $1000 docela desetí odměna, myslím si, že by se mohla najít. Máte nějaký jo, další informace? Bohužel, krom toho, že, by, že ten dotyčný mluvil španělsky, tak vůbec. Jo, Mexičani jsou soukromí, bude to lepší. Mexičani jsou svině, no. Jsem viděl jako v žlutém, kdo mluvil španělsky. Zdravím, pane, dáte si něco? Jo.
No to je možná pravda. No ano, to bude. A třeba neví se, jakýho koně měl, nebo? Neví se nic. Asi bych vám doporučoval jet, kurva, taky to je teďka směr, sever. No prostě na Blackwater. Když budete furt dál, tak tam většinou bývají ty mexicánský sluně. Není tady teďka někde máš. Lepší určitě. Bohužel. Já chci paní nová voda a bude to lepší. Se rád dělat. No je pravda, že já se slečnou zástupní určitá skupina lidí problém měla. Nemůžu říct, že by mě to moc překvapilo. Co to bylo, dělám nějaký problém? No, říkalo se, že to byla napůl indiánka a některý lidi to nenesli úplně nechce. Ne, ale to indiánky normálně chodili. No. Když mě to zajímá, proč? Je to tady velice komplikovaný. Aha. Děkuji. No, ale kdybyste ji našli? No, tak a... Tak vám bude vděčná, pojďte mi $1,000. A Marshall vám taky bude vděčný určitě. Asi jo. Tak co, pane hrobník, stačily vám ty tři piva, nebo vám donesu ještě? No, co asi? Special. Tak chcete ještě přivíst? Special ohní, tak já jí to navrhnu. Special ohní má vodem. A je, dobrá, no. Pojď se o to O'Neill. To navrhneme zítra, co ty na to. Dobrá. Bílý voku. Ano. Jak to zvládáš? Upím se. Upím se a dělám... Už se nic nestalo. A zítra to bude horší. Radio se o tom nebavme, jo, Georgi? Aha, Laniča, bílý vlku. Aha, Laniča. Ne, vlku, pojď. Aha, Laniča. Aha, Laniča. Paskva. Tady to je. Co vy, pánové, dáte si něco? Mně už stačilo, slečno, ale moc krát děkuju, jste moc hodná. Dejte mi kafe, slečno, není. Ne, kafe. Kávu ne. Tu si beru já, příteli. Ale jestli máte čaj, tak byste mohla bílýmu vlkovi dát čaj. Myslím, že ještě nemáme, George. Bude chutnat. Kolik to bude? Máš na mě, na vzprvu. Ne, to by nešlo. Děkuju. Ah!
kafe. Jacobe? Ano? Pane Nebore, jo. Řeknu, až cvrkneš. Ne, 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 to ne, jo, jo, to ne. Jo, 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 já už jsem na tebe totiž přišel, víš? To byl podvod. Ne, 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 žádný podvod. To příteli? To je, že já to řeknu, jak bude mince ve vzduchu. Já vemu teda orla, ale když padne orel, tak ty vypiješ kafe. Sakra, ale platit kafe ty. Jo, já ti ho zaplatím. Fuj, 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 to bude nechutný. Kafe, jo. Máš u sebe kávu, nebo mám skočit? Věd? Jo, já u sebe zrovna nemám ani haliř, no. Pro... Já tam do 13. Ale nechcete někdo pivo, nebo tak? Nazdar, Jacob. Nazdar. 19. Já ne, Jacobe, já potřebuji mít čistou hlavu. Bílý z oku. Ano. Já se dám jenom vajíčko, se nevadí. Pan maršál hodil 500 a já to samý, jo? Už je to vyvěšený. Tak ode mě taky pěkně. Zatím to tak necháme. Pak, když tak, nech to schovaný zatím, jo? Tak, to chci vidět, to kap. Udělala jsem vám ho pořádně silný, pane. A trošku mu ho oslaďte. Takže stať, když tam namočíš prst. Co to jdeš pít? Něco odporného. Černá kafe. Voda. Kafe. Černá voda. No kafe. Nebo mličku ještě třeba, jestli mám. Nic, to zvládne i takhle. Vsadili jsme se, padnul orel. Tak pije kávu. Nergor, jo, to budete teda pít. A co vy, pane, vzalé? Ne, on vždycky jenom plive. Ano. Který asi chtěl říct, nebo já nevím, co se mu stalo. Hlavně ho vylečte, prosím. A pojď, musím začet, tohle. Peníze pánovi nebo tady slečně, to je jedno, ne? To je jedno. Tady máte slečno. Děkuji. Jseš bojde, co se ti stalo vlastně? Byla asi na vás, George. Co? Tak co, pánové, ještě whisky? Ne, ještě mám. A nebo nějaký matky z kovinky? Tak jo, budu házet. A tomu to sedí hlava, nebo jestli? Ano. Tam jsi v pohodě. Pojď nahoru, hopky. Jdi se vlastně tady časný. Čau, čau. Ano. No. Ty prostě vzal to. Oho.
Chris Hopkins. To je zataká. Co? Tu ful. Nechám dneska být. Au. Bez tak če? Brato, jako výzva, že do budoucna už nesaskovat ohledem káva. Ale sám si to přijmul, nemusel jsi to přijmout, příteli. Ty taky teďka přijmul ode mě rána. Stojíte na 20, a mě to uprdl, já tam nesedím. Hele, hele, že jo, hlavně to tu nebudeme dělat. Ne, já Giorgio, já Giorgio mít rád on to vědět. Jsem tam škarlit. Příteli, já už jsem dneska tak unavený, že bych se stejně ani s tebou nebyl schopný brát. Jak to? Ne, neříkej mi o tom. Ne, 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 vůbec si to nespomínej. Ne, ne. No. Přesně tak, přesně tak. Ani nezačíne. 18. Já ti dám ještě, já mám ještě po pivu. Ne, ne, já už pivo ne. Já vyrazím pomalu na cestu domů. Dobro, dobro. Dneska jsem si koupil domek. Já. U Anesburku. Hej, ten, jak tady se jsem kabát, koukejte, on. Jo. Bože můj. Prostý jíš, přátý kokot. Cože? Hlavně si třeba odpočinout, ano? Jo, jo. Jíst psátý kok. Cože, já nevím, Stefane. Ty jsi říkal, že sní s mým kamarád psa. To jsem neříkal. Díky raději zasáhnu, jinak to nevím. Máš nějaký problém? Okesa? Okesa? Že na tebe mají být hodní. A ty jaký problém, pán? Všechno v pořádku? Dobrý den. Zdravíčko, Hopkins. Hopkins řekl, že v pohodě. A jsem v pohodě? Mm-hmm. Nevím, co tady je. Neviděl jsem ho ještě od té doby, co byl u doktora. No, já ti říkám, že jsem ho zachránil, ale v pohodě. Takže přežil to. Ten gadget, co mi tě a jede si někam teda? Já nevím. Nevím, co je gadget. Co moc zapomněl, já jsem se jenom připařil. Asi z pana se ztratil paměť. Pana, pana, strach vás vidět. Pocit třeba vzpomene během toho. Běžte zlobit někam ven. Šup, jdeme. Házejte. Co se dí? Bude problém zahalení. Ten káče se stane. Zdrzavý klub. Prostě nějak to drbe. No lidičky nic, já to do příště, já to do příštího streamu dám dokupy. Tady dneska, když není v stavu,
muset dát nějak s tím toho retemka dokupy. Nic. Živý? Jo, tady vás pošlu. Já slyším, co dělá Dory? Co dělám? Dory. Čím to dělá? On to dělá Dory.